A nejo, tu útinku. Prostě nikdo tam nedává útinku. Nějaký prostě nějaká Oriana player tady nedává útinku, abychom mohli mít. Já vám dám útinku. No, no GG. A my ani s tím. No, no ty vole. A ty chápeš, ty dáváš útinku, myslíš, oh, wait, what? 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 Ty teďka přijela zrovna. Co to mělo být? Drive-thru tenta. Jaký ve, co dáme zatím? Já nevím.